Ale já jsem myslel, že on to dál už. Mure! Fosfor! Vem pivo a tvojí holce kolu. Dobrý, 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 dobr
U Tanko čuje, rozbiedni to. Lejt, lejt, lejt! Rozdá, rozdá, rozdá! Dnes to a je. Dále na výbec, dále na výbec. Koukej na balón. Maro! Agresivní,
Záda!
Poďte, poďte sa ísť. Ďaľo! Počím, počím! Vystrel! Že mi nejak napríklad krášky, vole! Mám tiket jak prase, a předám je tiket 4 tikety. Taky mi nevychází nic. To je zápas. No a to měl na to trén. Tady tu Arsenál by dal gola, tak to je trén. Bohužel to vychází. 80. revata. Ludí se v 93. na testu. Má tímto vnožinu. Dobrá! Ježiš, pičo, a to mi vůbec nejde o balon, ale to mi se nám vyjde o balon. Pojďte, dostaň to. Tu máš tu svoj dolenci, jo. Po dva týdny, jak si tu dolů ještě. Já mám za to na to. Já Dobře! Pojď! Měl velmi vlastně kudrnatý Olda, nebo Olda, Olda. Můžu to kamarádi. Aha, Olda ty má tak přijde, ale... To je dvěstka, to je dvěstka, to je dvěstka. To je dvěstka, to je dvěstka. Thank you.
Nerobí, ale to nie je vlastne. To je kata, to je kata. Pozorujem sa byť mal. No. Thank you.
Tu. Čo sa ide, to dole? Hej! Už si to... Si Sám môžeš, Máro, sám. Vidurada! Sám, sám! David! Dobře, Dani! No! Dobře, Rada! Thank you.
Ja, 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 ja
Vamos,
Vůbec, dnes to!